Takže čau, já jsem se neček 11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Farming Simulator 15. V minulém díle jste viděli. Ale vzhledem k tomu, že ten kardan tady prostě nejde připojit, tak jako... To asi jakoby nešlo, jo, to by, ne, to prostě není možný takhle normálně používat. Ty krávy taky máme hned tam, takže to máme všechno tam pohromadě hezky, no. Sice třeba slepice máme trochu dál, ale to nevadí. To asi budeme muset to mít víc naplní, aby tam ta plachta vůbec šla dát, no. No, tak to bude zajímavý, to bude velice zajímavý, dobře. No, chce to trochu rozprostřít prostě ještě. Já, možno, ona je to jakoby zbytečný teďkon to rozprostřívat ještě, ale... Já si myslím, jak to je takový hezky uhlazený, ať tam prostě nemáme nějakou hromadu nebo tak, to by byla škoda. To by bylo špatně, to ne. Pořád ne, jo. Tak kolik to bude potřeba? V minulém díle jsme tadyhle skončili u naplňování tadyhle silážní jámy a ptal jsem se vás taky, kolik je toho tady potřeba na to, aby jsme to mohli konečně zakrýt tou plachtou a nechat zpracovávat. No každopádně my máme 6%, já jsem očekával, že už v 5% to bude stačit, ale co jste mi psali asi nejvíc v komentářích, takže 10%, někdo psal i 80%, ale to by mi přišlo divný, takže asi to bude opravdu těch 10%, OK. No tak jo, takže to bych chtělo, aby jsme dál tadyhle zašli na travičku. Ano, přesně tak, OK, uvidíme. A taky jste mi někdo psal, že si můžeme zapojit za tadyhle ten... Řekněme, já vždycky se snažím potom použít správný název, protože vím, že mě potom opravujete v komentářích. A prostě někdy použiju ten název špatně, takže prostě omlouvám se za to, ale neříkám vždycky úplně přesný názvy. Takže prostě tuhle řezačku použijem na to, abychom tadyhle získali tu siláž. Někdo psal do komentářů, že bych správně měl říkat senáž. Já jsem se díval na net a senáž je prostě siláž, která obsahuje, pokud se nepletu, víc vody. Teď nejsem míň nebo víc, ale myslím, že spíš víc vody. Nevím, ale to je jedno, prostě jdeme na to, jdeme na to. A psali jste mi právě do komentářů, že by za tohle mělo jít připojit další tuhle vlečku, ale teď si nejsem jistý, jestli tuhle stejnou vlečku nebo tu menší. Jako jestli jde zapojit za to dvě ty menší vlečky, anebo dvě tyhle ty větší. Že prej to rameno by se mělo natáhnout prostě, aby sypat to do toho druhýho, no. Tak zatím si to necháme tohle jedno a pak uvidíme, když tak. OK, každopádně ještě určitě na začátek tohohle z toho let's play to chce tadyhle zase tu řezačku. No prostě zase dělat další tutu. Počka, zapneme. Hej. Zapneme. Tak. Dobré. V pohodě. A ještě by nebylo špatný docela vytáhnout tu rouru. Dobrý, super. Chtěl jsem říct, že by to chtělo další siláž, protože prostě jsem říkal, bude potřeba, nebo jak jsem někdo psal i do komentářů, bude potřeba 10% a potom to konečně budeme moc zakrýt. Nevím, jak to, kolik tam toho mají ty krávy teďkon, ale už tam toho asi moc zbývat nebude. Někdo se ptal z vás v komentářích, zároveň to i psal do komentářů, teda samozřejmě tím pádem. Co se stane, když nám dojde těm krávám potrava? Tak vlastně nic, kromě toho, že nám nebudou přibývat peníze za mlíko, jo? Není to, že by, když nedáme těm krávám najíst, takže by prostě neměli co jíst a že by prostě chcípli hlady, tam to takhle není. Protože přece jenom můžou se napást venku a tak. Akorát prostě nedávají pak mlíko. Nebo aspoň ve 2013 to bylo tak, že nedávali mlíko, myslím, že to taky je i tadyhle. A tím pádem nám vlastně nevydělávají žádný peníze, no. A my jsme do nich přece jenom něco i investovali, takže aby se nám to aspoň vrátilo nějak. Uvidíme. Každopádně potom bych řekl, že se můžeme, možná, že i v tomhle díle bychom s ním mohli začít, že bychom se mohli zabývat i ovcema. To by asi nebylo vůbec špatný, já bych se tím celkem zabýval, protože ta vlna by se mohla taky prodávat za nějaký peníze docela dobrý a tak, takže proč ne, že jo, tak se možná pak koupíme nějaký ovce, pokud ještě náhodou nemáme. No a pak se uvidí. Tak schválně, až budeme mít zase 50%, tak cca se otočíme a pojedeme zase, no tak tadyhle se nějak otočíme a vezmeme to teďkon, počkej, tak já to vypnu teďkon chvilku. Tak, bude to chtít se nějak tady šikovně otočit, což teda nevím úplně, jestli se nám povede. Tak, no. Krása, ano, krása. Tak se otoč... No, nádhera. Tak jo, tak se otočíme tadyhle, kolem toho stromu.
a vezmeme to zase zpátky, ať nejdeme zbytečně moc daleko prostě, jo. Tak to vezmeme teďkon zpátky a vezmeme zase tu druhou řádku tím opačným směrem, OK. Tak jdeme na to. O, to si myslím, že krásně vyjde, v pohodě. Tak no, dobrý. Aspoň to tady bude trošičku posekaný. To jste mi dost radili, takže by taky nebylo špatný pěstovat kukuřice a dělat z toho siláž, protože prostě to je vhodně účinnější a lepší, takže uvidíme, uvidíme, uvidíme. Asi by to nebylo na škodu, tak to pak můžeme zkusit, protože sice nevím, myslím, že na to budeme muset mít jinou tu řezačku. Ale uvidíme, hele, uvidíme. Já se potom na to podívám, ale mám pocit, že to tak je, no. I když možná, no, uvidíme, hele, prostě uvidíme. Tak, za chvilinku bude plná ta vlečka a no, to by mohlo být tak akorát, jak dojedeme nakonec. No, když tak objedeme nějak tu horu tam zleva a potom by to mohlo být tak akorát, no, uvidíme. Když tak můžeme ještě posekat trošku něco, co máme tam kolem té skály i z pravé strany, no, to se nějak vymyslí. To bude v pohodě, no. No, tak můžeme to vzít tadyhle, ono zase tam jsme se trošičku jakože víc tak jako zamotali a tak. Tak já jsem zrovna vzal tady i kolem toho sloupu trošku, ať to tam není zarostlý zrovna, no, když už teda jako, tak na to tady myslíme, zrovna tam pomáháme trošku. Jsme tam přejeli tu skálu, to vůbec nevadí. No jinak vám všem děkuji za sledování této série Farming Simulatoru, možná jsem to už několikrát říkal, ale prostě je to nejoblíbenější úplně série na našem kanále, nejvíc sledovaná, takže to je úplně bomba. Je to úplně bomba a rozhodně hodlám pokračovat, to se nebojte. Častokrát mi píšete, jestli budou ještě vůbec další díly, ale prostě dokud to neoznámím a neukončím nějakým konečným dílem, tak prostě Farming Simulator určitě bude pokračovat. A já zatím nemám důvod k tomu ukončit tuhle sérii. Dokud vás baví prostě, je to sledovaný a píšete si prostě o další díly, tak nemám důvod, proč končit s touhle sérií. Tak jo, složíme tu rouru a můžeme přejet do silážní jámy. První, zatímco vidím jako jediný reálný ukončení téhle série, taky až vyjde další díl Farming Simulatoru. Což by mělo být, pokud se nepletu, na konci tohohle roku. A pak bychom šli na zase Farming Simulator 2017 to bude. Nebo teda 17 prostě. Protože už se to tady nazývá jenom tím posledním číslem. Ale jako nikdo oficiálně neřekl, že bude další díl, ale já to předpokládám podle toho, jak to zatím se všechno dělo, tak předpokládám, že to tak bude, jo. Takže nejsou to žádný oficiální informace, že to tak prostě musí být, jo. A jinak jsem předtím nazval tadyhle ten kolovej nakladač buldozer, to je jedno, no, nevadí. Ale upozorňovali jste mě na to v komentářích, tak se tedy omlouvám za špatný název. Myslel jsem samozřejmě kolový nakladač, OK. Tak, dobré. Tak, a teď to tady trošičku zase rozjezdíme. Tak. Rozjedem to, trošičku to tady potřebujeme to, ono to sice píše, že to lisování je v pohodě, ale já bych to stejně trošičku jako tadyhle rozmělnil, nebo spíš rozjezdil, aby to tady prostě bylo takový plochý, ono to přece jenom vypadá líp prostě, ať to tady máme hezky upravený, třeba to pak půjde i rychlej, kdo ví. A myslím, že tam zůstal ještě trošku kopec, no uvidíme, uvidíme. Tak, ještě uděláme jedno kolečko tadyhle. Tak. Dokonce to vyšlo, že jsme tam nenarazili, tak to se teda divím. No, ono to chce trošičku tadyhle ještě jet, no a teďkon by se to mělo... Jo, ono se to takhle postupně snižuje, zvyšuje a tak, mohli bychom taky klidně couvat, nemusíme ani se otáčet vlastně, že jo. Klidně můžeme i couvat, no. V pohodě, ještě trochu couvnem. Tak, teoreticky, no není to ještě úplně rovný, už se to jako blíží tomu, ale ještě to úplně ono není, tak ještě trošku pojedem, tak, dobré, a ještě zase couvnem, no a to už by to mělo teoreticky vyřešit, pojedem trošičku pomalej, no no, to nemusí být úplně dokonale rovný, jenom já to vždycky chci mít prostě úplně dokonale rovný, no dobrý, stačí, OK. Tak, tady zajedeme stranou, ať tady nepřekážíme, zase OK. Tak, necháme to zatočený, to mělo zůstat. Ano, zůstalo to. Krát potom, až do toho naskočíme, tak se to samo zase stočí narovno, no nevadí. Tak, dobré. Tak, teď můžeme to posekat, asi myslím tady. No, asi to bude nejlepší.
Tak se připravit a jdeme na to. Tak, dobré, super. Jo, my jsme se chtěli postarat i o nějaký to pole, co? Mám takový dojem. Jejejej, no tak to pak musíme udělat. Jo, počkat, jak to tady máme? My jsme mu to zadali za úkol, tomu pracovníkovi, že jo? Počkat, tak já to radši zkontroluju. Jak to vypadá s polem číslo 14? Tam si nejsem úplně jistý, jak to je. To je slyšet až sem, jo. Pole 14 je, myslím, že pohnojený, že jo? No, asi jo, ale ještě jsme tady nic nezasili. No tak tam zasejem tu kukuřici, to bude dobrý, OK, tak zkusíme to s tou kukuřicí. To se bude rozhodně hodit. A teď nevím, jestli tady to je taky nebo ne, zkusíme to pohnojit ještě jako po tom, co jsme to zasili, no uvidíme, hele. Teoreticky by to mohlo taky vyjít ještě, tak uvidíme, tak já to zvednu. Hej, zvednu, dobrý, super. Tak, no nechci se mi to moc skládat, ale asi to udělám, protože tady je to tak úzký, že by to nedopadlo dobře. Tak, OK. Tak, tadyhle to nějak vytočíme a uvidíme. Bacha, bacha, bacha. Tak, dobré. Tak, zvolíme teda kukuřici. Jo, počkej. No jo, vlastně, mně nedošla jedna věc. Teď na to potřebujeme speciální stroj, no. Jo, tak to je problém už, to už je problém. Dobře. Nevadí. Podíváme se, kolik to stojí. A to by třeba nemuselo být zas tak drahý. Počkej. To jako, počkat, nebo jsem s... Ne, to jenom ten náš neumí. Třeba tenhle základní to umí, ale ten náš, tenhle, ten to neumí. Jo, tak to je problém. A tenhle, ten to umí, no. Ale to jsou ty nový z toho DLCčka, tohle zpěška, tak vezmeme to podle metrů. 38, 3. Tenhle ten... Jo, ten, to je jenom... Jo, tak tohle bude asi největší, 9 metrů. 6 metrů. 6 metrů a to je na brambory. 3 metry, počkat, tohle má... Ne, ty vole, zase. To je ta myš, lidi, to je ta myš prostě. Tahle ta myš, co normálně používám, ona prostě se někdy stane, že klikne dvakrát, takže jsem si koupil kvůli tomu tohle. Ach jo. To fakt jsem chtěl, no. Jajajaj. No, tak můžeme použít ten základní, no. Tak já to zatím nebudu prodávat, protože by se to vůbec nevyplatilo prodat. Ale štve mě to fakt, protože jako to jsem fakt takhle neplánoval, ach jo. Prostě ona, já kliknu jednou, abych si to zobrazil, že jo, ale ta myš prostě fakt někdy klikne dvakrát, ona má nějak podělaný ten senzor. Já si musím fakt koupit nějakou novou nebo něco. Protože to už není možný. Už mě to fakt jako vytáčí někdy. To se už taky někdy takhle stalo, prostě že jsem fakt klikl dvakrát. Já to nechám stát tady, no, tyjo, to zase dopadne, že to tady bude všude vždycky poházený. Tak, teďkon musíme hledat, tak to asi nebude tady, že jo. Tak musíme si koupit potom tu myčku, tu vodní pumpu, abychom to tam si mohli taky umejt, ten traktor. Tak, kde pak to máme, tadyhle to máme, ano. Dobře. No tak uvidíme, no, ono je to sice malej základní, ale vidím, to aspoň to někdy využijem, no. Tak, asi by nebylo špatný to naplnit. Zrovna vyberem teda kukuřici. A teď to tady někde naplníme, jestli tu bude kde, ano, je to tadyhle. Tak, OK. Naplnit zařízení, však jo. Jo, aha, Erko. to jsem nějak nedomyslel, dobrý. Tak, nějaký peníze nás to koukám stojí, ale naštěstí to není zase tak moc, ono to sice tady nemá moc velkou kapacitu, ale tím, že to bude ovládat pravděpodobně za nás zaměstnanec, tak by s tím nemusel být problém, protože by to mělo být úplně v pohodě v tom, že ono se to, myslím, že z toho neodebírá tím, jak to za to platíme tomu zaměstnanci, nevím, jestli on si to jako platí ze svýho, nebo jak to jako je, no, nějak záhadně prostě. OK. Tak, tohle to pole číslo 14, dobrý. No, bude to teda sice trošku díl díky tomu, ale tak to nevadí, no.
To se ale nedá nic dělat, teď jsem to krásně rozjel, nevadí. Tak, jsme kukuřice ještě. Ne to. Nezastívali. Tak, dobré. Můžeme jet na to. Tak já najmu rovnou zaměstnance. Dobrý. Jo, v pohodě. OK. Tak, teďkon se podíváme. No, ten se nám už otočil, ten kolový nakladač. Já jsem chtěl... Jo, na to budeme vlastně potřebovat nějaký traktor, no, do háje. Tak, že bychom použili tenhle. Nemáme ještě nějaký... Jo, tak použijem tenhle. Když ten tady máme na toto, tak ten ne. Třeba by mohl i tadyhle ten... No. Tak k tomu, že to je tak blízko, tak to zkusíme. Ale nevím, jestli to na to půjde použít. Uvidíme, hele, uvidíme. My potřebujeme totiž tadyhle... Ten hnůj... Tam nasypat na to pole. Ne, to nejde, to má jiný napojení. OK, tak nic, to jsem mohl i vidět. No, nevadí. Tak, počkej, kolik tam toho mají ty krávy, ono tam... To zase možná tak málo nemají. No, nic extra, OK, tak to... Tak zatím tam to necháme a půjdeme zase na tu... Tadyhle se krásně zasívá, to je v pohodě, tadyhle teda vynechaná čára, ale tak to se nějak domaká. Takhle dá to vzít tou Tatrou, tak já to vezmu tentokrát Tatrou. Tadyhle to, u tohoto myslím, že... Počkat, potřebuje to, já to ověřím. Teď, ne, to by teoreticky nemuselo mít připojení, jakoby nutný. Jako oficiálně. Na kardan. Má. Jo, má. Ona zase na druhou stranu, jak by se to vyklápilo, no. Jak by se to pomalu vykládalo, no. OK, tak nic, dobrý, tak to necháme, prostě uděláme to potom traktorem, až bude volný, dobrý. Takže to by nám stejně vlastně k ničemu nebylo, že by to šlo připojit tadyhle k tomu našemu kolovému nakladači. Dobrý, tak nic, hele. Takže zpátky zase za naším Kronem. Tak, a jdeme na to, jdeme do akce. Tak, super. No, teoreticky to, až bude plný, až to tam vyložíme, tak pak už by to snad mělo být těch 10%. To už by snad mohlo být. Si myslím, že by dokonce mělo. Uvidíme, jestli dneska ještě stihneme ovce, ale docela rád bych tam měl ovce. Proč ne, že jo? Tak. Tadyhle nám to trošičku nevychází. Tak kdybychom s ním prostě posekali to naše krásné pole. To by nebylo úplně nejlepší, no. To by nebylo vůbec nejlepší, to by bylo hodně špatný. Ale ne, my dáváme bacha, to se nám nestane určitě, určitě ne. Jasně, že určitě ne. OK. Ty si vemte, jak to jde dokola. Prostě vypěstujeme třeba pšenici nebo něco. Potom z té pšenice máme samozřejmě, že jo, ty zrna, to je jasný, ty, který prodáme. A taky máme z toho slámu. Tu slámu, ještě společně teda se senem a tady se siláží, použijeme do krmiva pro krávy. To potom máme díky tomu mlíko, plus ještě máme, pokud tam dáme ještě tu slámu na jako podestýlku, tak máme vlastně jejich výkaly, který můžeme použít jako hnůj. A díky tomu zase nám to líp roste, takže to zase použijeme na další pole, kde pěstujeme nějaký obilí nebo něco. A z toho máme zase další slámu. Takže to jde krásně celý do kolečka. Jo. A takhle pořád do kolečka. Je fakt, že i z těch ovcí potom budeme mít nějaký hnoj, nebo nějaký hnoj prostě, nebo tak. Takže to je fajn. To se nám taky bude k tomu hodit, to je jasný. Akorát budeme potřebovat další slámu třeba do toho chlívku nebo tak, ale to by nemusel být nějak problém. Slámy jako takový asi budeme mít dost i po tomhle tom poli třeba tak. Spíš to bude horší se siláží, i když možná, že po tom, co budeme mít vypěstovanou tu kukuřici, tak to bude zase lepší. Uvidíme, hele. Tak teď bacha, ať si neposekáme to pole, ale já vůbec nevím, jestli by to něco dělalo tomu. Teoreticky, jako reálně samozřejmě ano, ale tady by to asi tak udělaný nebylo, ale stejně tam na to nepojedu, aspoň tak pro efekt, aby to nebylo divný. OK, tak tady koukáme kus vynechanej, záhadně. No, tak to nevadí, no.
jsem to nějak nekontroloval ani pořádně, tyjo. Tam kvůli nějakému stromu to taky nějak nevyšlo zřejmě. No dobře, tak já to tak nechám, protože to bych musel zase vyrušovat ten traktor z práce. No když tak potom, ne, ono to jenom vypadalo, že to tam není kvůli tomu stromu, ale to byl stín jenom, dobrý, v pohodě. A ono tak působí, jakože to tam vyrostlo míň tím stínem, ale to fakt jenom tak asi působí. Že to by bylo divný, navíc jako zas na druhou stranu. Ten stín tam takhle není celý den, že jo. No, to jen tak vypadalo, jen to tak působilo, dobrý. No, krásný. Nádhera. Tak to vezmeme tudy. 98, ano. Tak ještě zřejmě nějaký zbytky, no. Tadyhle ještě máme nějaký ty zbytky. Tak to vezmem, to se na to použije. Sice je to tenší, ale to snad na to stačit bude, no. Projede to? Ano. Zázračně ano. Ano, už to máme, už to máme, už to máme, dobrý, super. Tak. OK. Tak to můžeme vypnout. No, a jdeme vyložit. A to už by podle mě mělo stačit na těch 10% určitě. To už by rozhodně mělo. No. To by snad mělo už opravdu. 10%, ano. Už je 10%, tak uvidíme, jestli to bude stačit, ale to už by rozhodně mělo. Já si myslím fakt, že jo. Že fakt jo, ale ono, jakmile odsaď jdeme, tak to dáme na těch 100% to lisování, protože prostě... Jak hlížíme, takže teoreticky bychom to ani nemuseli znovu přejíždět, ale já to prostě přejedu. Půjde na to nasadit? Ano, už to jde přikrýt, takže opravdu 10% je na to potřeba. Tak díky za rady v komentářích, já to tady ještě jenom trošičku jako rozjezdím, protože prostě jsem rád, když to bude plochý, je to takový lepší. Tak. A nevím, jestli to tady nějak udělání, že by se to třeba potom díky tomu líp zpracovávalo, nevím. No, tak to bude muset vzít navíckrát. Nevadí, to je v pohodě. Zvěděte, kolik tam toho je, máme teprve 10% zaplněno, takže ono tady to zřejmě může být opravdu hodně, no. Tak, ještě trochu couvnem. Tak, dáme to sem. OK. Tak. A teďkon tadyhle. A ještě couvnem trošičku a ono to se to zarovná hezky, no. Už teď je to skoro zarovnaný. To jenom já to musím mít úplně přesně rovný. Tak co, ještě jednou pro kontrolu. Ano, ještě se tam něco srovnává. Tak to bude lepší ještě to projet jednou. OK. Dobře, no. Teď už to snad musí být úplně přesně rovný, no. Něco se tam ještě děje. Ještě něco se děje, dobrý, no. Ale to už je dobrý, to už je v pohodě. No, v pohodě. OK, jsem zase vyskočil za jízdy, aby to tady bylo hezky zatočený. Tak jo, můžeme dát tadyhle přikrýt tu silážní jámu. Oho. Tak jo, se nám to zakrylo. Kvašení 1%. Tak to jsem zvědavej. Asi to bude nějakou chvilinku trvat. Tak to nevadí, zatím to nebudeme zrychlovat asi ten čas. Krávy tam ještě něco jaksi mají. Snad. Jo, ještě nějaký zbytečky tam jsou. A no, tady bude siláž potřeba, OK. Tak, dobře, tak zkusíme se podívat na ty ovce. Já myslím, že žádný ovce asi nemáme spíš. Podíváme se, co dělám. Tadyhle zvířata. Ovce, nemáme žádnou. Ta stojí jenom 300, je to dobrý. No a tak si koupíme nějakých pár. Zvíře zakoupeno. No tak trošku pár, zase by nám to něco zbylo. Kolik máme schválených krav? 30. No tak to nevím, jestli dáme teda úplně jako... To jaksi asi ne. Já teď nevím, teď se mi to fakt nechce počítat. No tak to by stačilo, no, ale... Uvidíme, kolik toho koupíme ještě, ale jo. Tak aby jsme měli taky těch 30, tak to dáme, ještě nám i něco zbyde trošku, takže... To bude dobrý. No dobře, 30 ovcí. No, v pohodě. Tak, teď se ještě podívám, kde to teda vůbec je. Aby jsme teda jako věděli. To bude někde dál, se obávám trošku, no. Jo, to je asi tam na jihu. No, tak tam bude muset zajet, no.
Co se dá dělat? Tak tam zajedeme pick-upem teď se podívat jenom. Aspoň se projedeme trošku ještě pick-upem a uvidíme, v jakém stavu to tam je. Budeme muset akorát teda ještě tam potom něco převést a tak. Nějaký to krmivo a tak. To budeme muset, no, ale tak to se nějak zvládne. Tak, dobré. Tak jo, jeden pick-upem. Tam trefíme snad. Snad i bez navigace bychom tam měli trefit, teoreticky. Uvidíme. Mohli jich použít blinkry taky. OK, tak jako správný slušný řidič budeme používat blinkry. A schválně se tam dojedu po paměti. No, po paměti. To je jako kdybych tam jel tak už 10krát, ale já jsem tam snad nejel nikdy. Možná jsem jel kolem, ale nějak jsem si nevšímal toho, že jsou tam ovce. OK. Pozor, byli jsme na hlavní silnici. Ano, přesně tak. Víte, musím na to dbát už, když mám ten řidičák, tak na to musím všechno dbát. Jako jestli to je správně, teď jsem udělal... Počkat, no dobře, to je jedno. To je... Nechal úplně blinker, no to je jedno. Tak jo. Jsme se snažili jet jako hrozně reálně, nějak to nevyšlo na nic. Tak, tadyhle jsme za chvilinku tam, no, takže ono to... Zase až tak úplně mega daleko to není, no. Hodně si píšete do komentářů, abych hrál s modama, ale zatím to neplánuju, až když tak později trošku. Ale hned úplně ne. Tak máme tady různý, máme tady i hnědý ovce, i bílý ovce. Tak to tam žvejkají, tyjo. Jak to tam žvejkají úplně nejvíc, tyjo. Úplně přehnaný ten zvuk. Tak tady by se měla objevovat ta vlna. A já uvažuji, jestli jim budeme muset něco vůbec naplnit tam. Tak to, oni vlastně nemají ani, jo, oni tady nemají ani z toho dolů žádnou nebo něco. Tak v tom případě nebudeme mít z nich ani žádný žrádlo. No možná mají tady jako tuhle budu, ale tam se dovnitř nedostaneme, to není jakože oficiální. Takže žádný hnůj nebude další, no nevadí. Sem ale musíme vyklopit žrádlo, je jenom jedna tata. To koryto nebo ne? To tady oběhneme trošičku, ať víme, jak se na tom jsme, ale vypadá to, že asi jenom jedno. A tady, hele, tady hned tuto je další silážní jáma. Já mám pocit, že jo. Ne, to je asi jenom, že tady můžeme prodávat, jo, to je jenom, že tady můžeme prodávat posekanou trávu, tak to nic. Tak to nic, co by se nám moc jako nevyplatilo. No tak dobrý, tak v tom případě jenom jednu teda tu... To nazvat. Jedno to koryto, to jsem chtěl říct. Jedno to koryto jenom bude stačit naplnit a to bude v pohodě. A pak by nám měli už dávat vlnu snad. Doufejme. Tak už je tady vlna. Tak to ani nebude potřeba, možná že to bude rychleji, když to bude bez toho. No tak dobrý, tak si možná ještě prodáme v tomhle díle vlnu. Tak já rovnou vezmu... Tadyhle. Jo, počkat, my na to ale nemáme, asi se trošku obávám. Já se podívám, jestli na to vůbec máme náčiní. Čelní nakladače. A tadyhle to... Ať nekliknu dvakrát hlavně omylem. Teda jako on to, není to moje chyba, že jsem toto klikl, ale prostě... Ať se to nestane. Teďka tohle to je jasně. Takže bude potřeba si, kde to máme, tohle to si bude potřeba koupit, opatrně kliknout. A no, dobrý. Jo, je to správně, OK, tak to koupíme. Dobré. A teď, protože se mi nechce do obchodu, tak to vychytáme následujícím způsobem. Protože ona ta vidlice je až prostě, to dělám, tohle jsem nechtěl. Protože se mi nechce až do obchodu, tak to uděláme následujícím způsobem, protože to je prostě daleko moc. Tadyhle. Jo, máme tady samozřejmě tohle, co jsme si rovnou koupili. No nic, tak to resetujeme. Ano. Tak a teď bychom to měli mít na farmě. Tak jo, tak pojedem. Tohle to hodím sem. Snad to tady se nějak nestratí záhadně. Budeme muset doufat. Ty, nesekali jsme to tadyhle. Jo, sekali a ono to už malinko vyrostlo, jo takhle. Tak to je dobrý, že to takhle postupně roste. Není to, že by to nějak záhadně se tam objevilo samo.
I tady to už trošku roste, no, tak to je fajn. OK, každopádně já jsem chtěl jet na farmu. Jo, tady to máme, už to vidím, už to vidím, už se nám to tady objevilo. Tak, to je jedině dobře. OK. Tak jo, a můžeme jet. Takže jedeme, jsme tam mohli jet rovnou tím traktorem, ale to jsme nevěděli, že to tam už bude takhle brzo. Bych to chtěl nějaký něco dvakrát, co prostě, nebo ještě jednou prostě něco, co bude moc potom nakládat. Možná, že ten kolový nakladač na to něco existuje, ale to teď nevím. Aby jsme prostě měli dva nějaký traktory nebo něco prostě, čím by šli nakládat balíky a nějaký palety nebo něco, aby jsme nemuseli s tím pořád přejíždět tu dálku, aby jsme jedno měli tam u těch ovcí a jedno měli na farmě kvůli balíkům. Tak uvidíme, no. Uvidíme, co si nějak jak, co si pro co z toho necháme, třeba nebo tak. Musíme dát majáčky, to jasný. A předjíždíme, ano, traktor tady předjíždí osobák. Ha. Má smůlu. Má velkou smůlu. Tak, tadyhle nám značili, tadyhle značky, že zatáčíme, OK, plus my tady odbočujeme zrovna. Tak proč ne? Trošku jsem sjel, ale co no? To nevadí. OK, teď nejlepší úsek na předjíždění. Úplně nejlepší úsek na, úplně, wow. A ty ono ty auta snad nejde, ono jim nejde narušit, počkat, něco zkusím. Vím, že to šlo v nějakým, do ví jakým díle, tak schválně si to bude i tady. To fakt nejde? To je škoda tohle. Oni ty auta prostě udělali tak, že s nima nejde hejbat. Takže my je nemůžeme ani třeba zvednout nebo tak, no. To je škoda, to tady měli nechat, protože jsme to mohli krásně zvednout prostě. Jako nějaký třeba naše traktory to asi půjde, nebo ten náš pick-up, tak ten půjde určitě. Ale ty kolem jedoucí ty bohužel nejdou vzít jen tak a hodit někam. To mi tu chybí, no, to mi tu chybí, to bylo vždycky dobrý. Nevadí, no, nevadí. Tak jo, zase slušně předjedem. Velmi slušně. Jedem 51 a předjíždíme tady, tak nevím, kolik jedou, jako. Jsou na tom blbě, no. OK, tak. Paleta by měla být tam, možná už tam budou i třeba dva balíky vlny, jestli to je teda stejně jako to bylo i v 2013. Ne, tak zatím je tam jeden. Nevadí, tak to naložíme a uvidíme, jaký to bude. Teď nevím, kolik balíků vlny tam může být maximálně. Já už vím, jak to bude zase nakládat na nějaký kamion nebo něco. Wow, to zase dopadne, jak to bylo v 2013. Ale to třeba to tady bude aspoň na rozdíl od toho pořádně držet. A nevyklepem půlku díky tomu. Teoreticky možná, no uvidíme. Tak, dobré. Tak by se tam teď objevil druhý hned. Ale to se asi jen tak nestane. Tak jo, takže my pojedeme, tak to není moc daleko. Tak tam ještě v tomhle díle zajedem. OK. Asi si snad pamatuju cestu, no to pak když tak uvidíme na minimapě už. Takže s tím by neměl být problém. OK. Jezdíme opravdu velmi slušně. Zvlášť tady zase to předjíždění, jak tady přijíždíme s tím traktorem. S majáčkama, ale předjíždíme. Úplně na pohodu. Tak oni taky, když jezdí tak pomalu, nevím kolik přesně jeli, jestli jeli třeba 40. No ale jeli fakt pomalu, jako. Fakt jako hodně pomalu. No tak uvidíme, hele, jak tadyhle, jak to bude. A jsem hlavně zvědavej, kolik za to dostanem? Ano, to je hlavní, co mě zajímá. Ale ne, protože jako... Prostě mě to zajímá, víte co? OK, my máme tady odbočit, už bych na to malém zapomněl. Malém jsem starazil patníky, i když ono to tady vlastně myslím, že nejde. Ono to, ono se projíždí skrz, že jo? No já mám pocit, no. No tak to je blbý, no. Protože jako, ne že by bylo, to bylo zase taková tragédie, ale prostě není to takový no, jako když člověk vždycky tam jsou stopy, jak to posrážel všechno. Já nechci říkat, ale kam jsem to jako jel teďkon přesně. Upřímně jsem teďkon úplně nějak jako usínal u toho chvilku. Prostě nevím jak záhadně, prostě jak už je večer, pátek po škole a tak dále.
Tak prostě jsem záhadně začal nějak usínat. Už bylo to, byla to pohoda, ale teďka nějak jako zázračně... Nevím, takže jsem asi podle toho, kvůli tomu jsem asi odbočil tady špatně. Tak, tadyhle... Nějaká přehrada nebo co? OK, tak dobrý, tady už jsme na místě a uvidíme, jsem na to zvědavej teda. Tak, tadyhle na to místo, kolik peněz schválně dostaneme, schválně? Vážně? Vážně? Jenom 2 eura. 2 eura. Vážně jenom 2 eura, no to ne, tohle nedá se ještě poslat nějaký vlak, nebo já nevím, protože za 2 eura ten balík vlny. No tak to jsem vážně nečekal, já jsem jako nečekal něco extra. Ale jako zase, že bychom za to měli dostat 2 eura. To je trošku málo, ne? Třeba to je nějaká tadyhle nevýhodný, nějaký nevýhodný biznis u nich. Tak s váma jsme hoši skončili, pokud teda nejste jediný, kdo tadyhle se tím zabývá. No, tak to je blbý, tak já aspoň vyjdu na střechu, tam se s váma rozloučím. Můžete klidně k těm balíkům psát nějaký tipy, jestli se to třeba nějak nedá prodat za víc, protože jako 2 eura to je fakt jako málo. No tak jsme na střeše, ještě si vylezem na komín. Pohoda, pohoda, úplně pohodička. No nic, ale já se s váma teda rozloučím pro tenhle ten let's play, tam na nás čeká věrně traktor, můžete teda psát k těm balíkům vlny klidně nějaký podrobnosti ještě, pokud se vám tohleto video líbilo, určitě odnoďte video lajkem, pokud chcete informovaný o další videí z kanálu Gamekeeper.cz, nezapomeňte dát odběr nebo byli subscribe, dole v popisku videa, když tak najdete všechny důležité informace, jako je facebooková stránka, webová stránka a tak dále a tak dále a tak dále. Loučím se s vámi a čau.